A jdeme na to. Ano, tam ten už mě nějak zmrčil. Olala. Já jsem si tady našel pěkné místečko a rád bych vám ho ukázal. Ahoj. Čuf. Ano, hezky. Čuf. Krásné hlavy. Tak co si vezmeme? Chleba, jabko. Jak máme na to s tím kloboukem? 21. Ten má 15. Meč. No ten bysme mohli. Meda určitě. Klíč. Peníze. Maso. No a já si tady udělám takovou kupičku. Mrtvol. A co tenhle ten? Jabko, klobouk 7, košile 10. Jak to máme s tou košilí? 17, ale to je nějaká potrhaná. 10, kukla. Ten náš má 25 a je takový nic moc, no. Tak ještě takhle vezmem. A klíč, peníze, šípy. Dobrý. Kde je ten pes? Dáme ho krmit. You'll love this. Tak, vem si masičko. No a mezi tím budeme na další. Prší jen celé je. Kam my všichni pojedeme? Tak. Tak. Poběží. Vypadá to, že ne. Ochty, látějáto, konto za gendádo! Těpice, já ho netrefím. Ola la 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 la. Mizíme. Čuf! A prčic. Pomoc? Pomoc? Dobrý, dobrá hlava. Čuf. Dobrá hlava. Dobrý, do krku. Pojď. Šup. Nic neudělal. Šup. Tak aspoň tohle. Tak vezmeme to tudy. Já jsem si tady našel takové místečko pěkné. Tak.
Co ty, kumáne? Jabko. Med. Pak klíče, to se nám hodí, peníze. Šíbranivý. Tak. Medka to dáme ořechovi. On si se přežerám. You'll love this. Ale co? Co tamhle? Desítka. Aspoň tohle. Šup. Tohle, osmnáctka, med. Obovazky, peníze, ramena, plátový. No. Co bych si mohl? 23. Čuf! Hodnej. Co má to na ten? Med, pak klíče, peníze, šíbranivý, good. A my se najíme aspoň. Jasně, aspoň ty jabka. Levné víno hodíme na to, šup, mluvka, neznámý, voda, pálenka. Šup, dobré. Ala partner, to nechcem. Tak, co pak máme dál? Hej, vidíte názor! Rozhejem, ať rozsidujeme! Vidíte, slátu modelé, přijde! Slátu byl tutný! Dobrý den! Dobrý den, celý den. Bu. Já už tam na vás jdu. Ta. Jo. Sutruhově. Čuf! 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 Hezky do hlavičky. Dobrý. Dobrý. Teďka dáme další hlavu. Pojď. Ano, nebo dostaneš
milosrdenství. Ano, dostal si milosrdenství po křesťansku. Tak, kukla, kolik máme tu naši kukličku? 14. Tak já si vezmu tady 15. Pak líče, penízky, šípek. To by mi mohlo možná stačit. 15 si vezmu. To tady zahodím. Tak, to si dám ještě navíc. Tady byl ten Béďa. Pak klíč, peníze, šíp, ano. Tak a teďka zase musíme něco vyhodit. Tak, nějaké penízky to máme. A pokračujeme dál. V krasojízdě. A dva. To nebude pěkné. To nebude vůbec pěkné. Čuf! Jo. Jsou druzy. Aspoň do nohy. Ahoj. Já vás zdravím. To nechceme. Medíka, pak klíč, peníze, šíp, švihláka si vezmem. Bude. Co tady? Jo. Meč. To by se dalo prodat. Nohy. Jak máme nohy? 19 a ten má 15 a ramena 23. Já to mám lepší, no.
Ramena 18. 12. Tak, zkusíme tohle. Já zase budu muset něco vyhodit. Jídlomatek. Tak, co pak máme dále? Hezky. Besaráž. Jíš pod. Puf. Ještě to je ranivej. Ta. Ti. Ano, hodné, super. Pu. Ahoj!
hodnej. Dostaneš velikonoční odměnu. Je. Pojď. Já bych to ještě jedno. Hlavu. Ano. Puc. Meč. Tak jak jsme na tom tady se zbrojí, ještě to nějak jde, ale... Co tady? To nás zatím moc nezajímá. Tyjo, tam je aj lípu. Tak snad se nám to povede, povede. Tam je teda těch ajlíků. To se děláte snad jako srandu. Chucky Chuck, me bujtím na lůži. What? What about here? Entertainment. Great. Yeah, so yeah. Innen kellett oda repülnie. Hát hol az a szemét? Mit keresel itt? Yeah! Ano, děkuji za pomoc. Igen.
Ez meg lesz! Ez meg lesz! Dobrý. Fajt. Pat! Teď kotu navazu. Dobrý. Šup. Já se aspoň takhle vykuluju tuto střelbu. Co je? To já nemám. Rossz helyen vagy, rossz időben. Zero leap dog factor-ben. Shup. Pích. Pích. Kurva! Ano, kurva. Ano. Dobrý. Nicsak, mi bújt itt elő? Ki a fasz nyírta ki? Mi van? Vagy tál az erő? Az aztán ozsírt, aztán mennyi mozsni. Te ott! Vigyelmeztetelek! Tehát tényleg jövő ívre? Thank you.
Já nemám šíp. Tak, navíjej. Ano. Jo. No to je neskutečný. Kolik tam jenom vydrží, to je hrozný. Tak.
máme tohle, lepší si hodíme takhle. Dobrý. A co ta naše zbroj? Hamburka musíme nějakýho sehnat. Brigitta. Klobouk košile 10. A on ještě nic nemá. Kde je ten pes? Zkusil nakrmit ještě. Co to udělá? Let's hunt something, eh? Hare. Zajíček, no. To jsou zuby.
Řekněme, že je to možná všechno. Takže co chceme? Hamburg 28, to se nám nehodí. Co tenhle? Meč. Mit keresel itt? Véletlenül kibújtál anyácot nyájon? Istenem, vigyázzon! Vigyázz! Itt az ellenség! Áno! Yeah.
Tak natahuj. Musíme zmizet. Nesmím vykonat 20 hlavní. Kde to je na prčic? Takovýhle rasa. Musíme počkat, no. Co se stane? Look what I've got for you. You'll love this. Zkusíme to ještě jednoho. Nějak se uzdravit a co tady ty detektová no to jsou díky. Aspoň, že jsem utekl, no, co tady? 18. Kabátec. Aspoň se uzdravit nějak.
We could get all the way to the camp unobserved this way. Our attack would catch them by surprise, but then we'd run straight into the middle of the humans. We could launch a sneak attack from here. Divočák a mezek, vitalita a popelnice krvelační.
průzkumník. No. Who's there? Hey, what are you doing here? Part of life, aren't you? Tak natahuj!
Franci z Greta sem zase. No nic, tak aspoň takhle, něco jsme udělali, pojedeme zpátky k Rackovi, vylečíme se, vyspíme se, podáme mu zprávu a budeme pokračovat dál. Tak se mějte a zatím ahoj.